Když se ohlédneme za tou tvojí profesionální kariérou, která byla samozřejmě fantastická, veřejnosti ležela u nohou, na co nejradši vzpomínáš? No, asi na celkově na ten Frankfurt. To bylo nejkrásnější a fotbalový, tak životní období. Tam to bylo hnedka první zápas hat-trick, že jo? No, no. To je lepší start než v Řeporích. No, ale to bude taky v té knížce, mě to uškodilo, to málo kdo ví. Paradoxně, protože... asi pak to očekávání bylo ne, až ne, velký, ne, nebo to proč? Ne, to ne, ale to nikdo teďka skoro nikdo neví. Já jsem vlastně byl celý život útočník a útočník jsem. A já jsem kvůli tomu prvnímu zápasu, kdy jsem měl hrát jenom ten první zápas z kraje zálohy, tak jsem mohl hrát rok a půl na záloze, takže ty čísla nemohly být takový. I když jsem se tam vybudoval takový neskutečnou pozici ty první dva roky. Takže ty si ten hat-trick dal z pozice krajního záložníka? Pravý zálohy, no. A tím si vlastně ukázal, že jsi platný i na téhle pozici? Kapitán byl kapitán a nejlepší hráč, víceméně byl vlastně středový útočník. A oni takhle mě tam vlastně 4-3-3 měli zajetý a mě řekli, že to je jenom teď na začátku, protože já tam přišel v lednu a za 3 týdny nebo za 4 už byl první zápas. Já jsem neměl čas na aklimatizaci, tak to nechtěli točit a měl se rád na dva potom. A já jsem byl nejdelší posila v historii toho klubu, takže bylo jednoznačné, že to kvůli mě ten systém změní. Nezměnili, no. Jsem dal 3 góly a... Takže nebo to pak, ono to je, se to málo ví, takže já, i když jsem potom 2 roky hrál všechno, já jsem byl snad, byl jsem nejproduktivnější hráč v Frankfurtu, ale už jsem neměl ty čísla toho útočníka a tady si v Čechách všichni mysleli, že to jde dolů. Hat-trick a pak už nedává góly, ale já jsem tam nějaký asistent, takže mě to nepomohlo ten první zápas.